před chvílí jsme schválili v parlamentu smlouvu o obchodu s Kanadou. Myslím si, že v dnešní době, kdy spoustu zemí se snaží spíše stavět zdi, je toto velký úspěch, protože my chceme stavět mosty ke vzájemně výhodné spolupráci. Samozřejmě o celkovém výsledku smlouvy rozhodnou parlamenty, nicméně už teď začne smlouva platit, což bude znamenat zjednodušení obchodu mezi Evropou a Kanadou a lepší volbu pro zákazníky. Schvalování přineslo spoustu zajímavých momentů, nejenom trošku fotbalové atmosféry, ale také dojemné spojení extrémní levice a extrémní pravice, která velmi hlasitě protestovala proti této smlouvě. A konec konců také trička českých komunistů, které vyzývaly k ochraně demokracie a zastavení city, jsou docela pozoruhodným koloritem dnešního dne.